Všichni tři jsme šli k Rogersovu stanu a vysvětlili mu, že v táboře nejsou žádní vězni. Rogers byl skoro stejně zmatený jako my, ale pak nám dal rozkaz, abychom se vrátili do našeho stanu, jako by ho něco trápilo. Jeho obličej, když jsme na něj jen zírali, byl rudý, šílený, jako by někdo zavraždil jeho ženu. Pak na nás začal křičet, abychom se vrátili do ubikace, a my jsme se vrátili do svých postelí. Paul řekl, proč se na nás Rogers tak rozzuřil? Udělali jsme svou práci a prozkoumali nepřítele, co jiného chce? Já ti nevím, Paule. Myslím, že Rogers před námi a ostatními vojáky něco skrývá, vysvětloval Carson. Ten voják v táboře Rudých také řekl něco o stvoření podobném hadovi, když došlo k tomu zmizení. Proč si o tom Rogersovi nic neřekl? Zeptal jsem se. Nikdy nám to neuvěří a navíc si myslím, že toho můžeme zjistit víc, zvolal Carson. Dobře, ráno si ještě popovídáme, povzdechl jsem si. Nemůžeme o tom dát vědět nikomu jinému, vykřikl Paul. Carson zaváhal a řekl nám, zatím si to nechme pro sebe, pokud se něco stane, budeme na to připraveni. Všichni tři jsme si pak řekli, že už o tom nebudeme mluvit a nervózně jsme si lehnuli na palandy. Uběhlo několik dní a my jsme se připravovali na postup k severovietnamskému táboru, který jsme zahlédli dříve. Rogers nám vysvětlil, že to bude rutinní mise. Naším prvním úkolem bylo vyčistit cestu odstraněním stromů a suti, většinou pomocí stavební techniky a plamenometů. Carson a já jsme byli nasazeni do plamenometné jednotky a Paul byl pověřen odklízením trosek. Strávili jsme dalších několik hodin čištěním stromů a skal, než jsme se utábořili hluboko v lese. Začali jsme stavět pytle s pískem a kopat jámy a připravovat se na útok. Pak jsme viděli Vietnamce. Byla to protiútočná síla několik set metrů daleko. Pak jsme popadli naše zbraně a přestřelka brzy pohltila obě síly a bojovali jsme hluboko do noci. Kulky lítaly kolem mě a Paula, když jsme nabíjeli zbraně. Paul zabil asi 10 až 12 nepřátel. Měl jsem štěstí, že jsem zastřelil 1 nebo 2 chlapy, protože to byla moje první bitva se skutečnými lidmi. Mnoho Vietnamců nemělo dobré zbraně, proto se na nás často snažili nabíhat. Začali jsme je likvidovat vší palebnou silou, kterou jsme měli. Začali jsme jásat, ale netrvalo dlouho a mezi stromy se objevovaly další rudí, jejich mrtvá těla se vršila na sebe se zlem v očích. Pak se všechno začalo rozpadat. Odstřelovači na stromech nás začali jednoho po druhém likvidovat. Zabili mnoho dobrých mužů kolem mě. Paul byl zasažen do nohy a Rogers křičel na ústup. Všichni jsme začali ustupovat, jak začalo umírat více a více mužů z naší strany. Rogers byl v té době již mimo bojiště a většina přeživších utíkala směrem na jih. Pak jsem slyšel Paula křičet, že byl střelen do nohy. Popadl jsem ho a dal si ho přes rameno, přičemž Carson nás kryl palbou. Tehdy jsme byli téměř obklíčeni a začali utíkat na východ. Pak jsem křičel, že chrám by mohl být naším útočištěm, dokud nepřítel neodejde. Dovlekli jsme Pavla do chrámu, který byl daleko 2 kilometry chůze. Pak jsme viděli chrám v měsíčním světle s jeho starodávnou vegetací rostoucí po celých starých kamenných zdech. Uslyšel jsem za námi křik, když jsme vbíhali do chrámu. Po většinu noci byla tma a ticho. Vyšel jsem ven a našel několik rudých, kteří se na mě dívali, protože viděli, že jsem v chrámu, ale vypadali vyděšeně s prázdným výrazem. Utíkali a křičeli něco vietnamsky. Zmatený a naštvaný jsem vystřelil spoustu kulek, abych je zahnal, a běžel zpátky do pevnosti. Pak jsem řekl Carsonovi, že ti parchanti jsou pryč a utíkají jako o život zpátky do džungle. Carson byl zaneprázdněn péčí o Paulovy rány, které se zlepšovaly, ale stále nemohl sám chodit.
Pokračoval jsem v procházce starým chrámem, abych zjistil, v čem to vlastně jsme. Většinou to, co jsem našel, byly sochy nějakého chlapíka, kterého jsem neznal, a kresby draků všude po zdech. Kresby zobrazovaly lidi utíkající z chrámu do džungle, pronásledované dračím stvořením. Stvoření bylo žluté, s červenýma očima a červeným pruhem. Mělo ostré zuby a zlověstný obličej, který vypadal, jako by chtěl někoho sežrat. Pak jsem vešel hlouběji do chrámu se svým zapalovačem a díval se na malby toho draka. Byl jsem hluboce ponořen do těchto kreseb, když jsem uslyšel velký náraz na konci chodby. Byl to Carson. Pak se podíval na kresby a byl šokován jejich obsahem. Řekl, že jsou z místní dračí legendy. Podle Carsona byli Vietnamci, stejně jako mnoho východoasijských kultur, ve svých příbězích velmi propojeni s drakem. Neznal tento konkrétní příběh, ale řekl, že draci ve vietnamské kultuře byli často považováni za nositele deště, zejména v zemědělství. Také řekl, že věřili, že drak je pro muže otcovskou postavou a dokonce to bylo zahrnuto do jejich příběhů o stvoření. Znamenali, že světu přinesli mnoho dobrého, ale tento drak je velmi odlišný od těch ve vietnamském folkloru. Řekl, že tento drak je zlý a je to zlý zabiják, ne jako milující stvoření, která jsou obvykle zobrazována. Právě když se chystal vysvětlit víc, zaslechli jsme v dálce Paulovy výkřiky. Běželi jsme zpátky k Paulovi, když nám vysvětloval, že v dálce něco vrčí. Podívali jsme se ven a uviděli siluetu něčeho v dálce. Jak na nás zírá těma velkýma červenýma očima. Vypadalo to jako nějaký velký pták s tělem červa. Vrčel a měl obrovský rypák jako lev. Bylo to schrbeny nad nějakým vietnamským vojákem, který křičel o život, když ho to monstrum začalo pomalu žrát. Stvoření vyrvalo muži maso a tkáň a polikalo jeho střeva. Pak se otočil, zavrčel na nás zpoza chrámu a začal mávat křídly. Pak se na nás zlověstně podíval a začal se drát směrem dovnitř. Chtěl nás zabít a sežrat. Vběhli jsme hlouběji do chrámu, do velkého atria a zůstali jsme tam několik hodin. Slyšeli jsme vrčení a skřípot toho stvoření. Vydával šílené zvuky a bušil do zdí chrámu a snažil se nás dostat. Zůstali jsme v atriu, hodiny ubíhaly, pak bylo chvíli ticho, občas jsme slyšeli cvrlikot ptáka. Vzal jsem zapalovač a rozdělal provizorní oheň z kusy látky a listí. Pak jsem si všiml stejné siluety něčeho v pozadí. Skočil jsem zpátky a myslel jsem si, že je to nějaké zvíře, ale byla to socha stejného draka pokrytá zlatem a rubínem. Carson vysvětlil, ten, kdo tu byl, se tohoto stvoření nejen bál, ale také ho uctíval. Pak jsem šel k zadní části atria. Všiml jsem si místnosti vedoucí do zadní části chrámu. Vedla k dlouhé řadě schodů, které vedly do místnosti s otvorem dost velkým na to, aby se do něj drak vešel. Uvnitř místnosti byly všude kresby draků a velký oltář, dost velký na to, aby mohl být obětován člověk. Byl pokrytý hlínou a listím. Rozhodně to byl oltář na oběti, protože jsem poblíž našel spoustu dýk ze zlata. Pak jsem nade mnou uslyšel syčení a uviděl jsem draka, jak se snáší dolů se svými drápy. Minul mě, ale škrábl mě hluboko do nohy. Slyšel jsem jeho specifický dech z druhé strany jeskyně. Vydal řev a já ucítil zápach schnilého masa z jeho tlamy. Viděl jsem, jak se mě snaží chytit v rohu místnosti. Pak jsem běžel k otevřeným dveřím zpátky do atria. Když v tom mě chytil za nohu, s jeho drápy zarývajícími se hluboko do mé kůže jsem vykřikl. Popadl jsem revolver z pouzdra a střelil ho. Zakřičel a já to vnímal jako příležitost, jak se odtamtud dostat. Doplazil jsem se zpátky k otevřeným dveřím a unikl té bestii tím, že jsem se vyšplhal zpátky do atria, kde byli mí kolegové.